Největší favorité na startu, teď už ale také na trati Tobiáš Groch, Jonášek Janovský, Tobiáš Lachman, Martin Vlach, Antonín Hanák, Damian Vorel, to je startovní listina, teď čekáme na start dívek. Jedeme jeden okruh, jedno kolo, jeden stadion, platí to také pro dívky. Tereza, Julie, Kateřina, Emma, Klára, Leona. Takové je startovní pole, které můžeme vidět také teď v tuto chvíli v akci. Pokud se podíváte na druhou stranu stadionu. Vy si sledujete a to je až Grof autorkým vstupu na první pozici. Vítěz této kategorie je tady teď také v cíle. O druhé místě se ale ještě rozhodovat, to bude, protože tohle to bude velký souboj, máme tady dva závodníky. Ne, tak nakonec Jonášek Janovský je na druhé pozici. Teď další startovní čísla, konkrétně Tomáš Tobiáš Lachman a také Damian Vorel. To bylo třetí a čtvrté místo. 5 a 6 let, konkrétně kategorie kluků. Pokud se podíváme na první závody, Sebastian Kulovský, Oliver Lodr a Marek Semerád na prvním, druhém a třetím místě po 5 závodech. Teď budeme ale připočítávat další body za vítězství, vždy 40 bodů. Tak to platí ve všech kategoriích, i v kategoriích starších závodníků, kteří dostanou v prostor v následujících desítkách minut. Teď už ale děvčata, závodnice od startovních čísel 1018 po startovní číslo 1137, 2, 4, 6, 8 závodnic, které budou už za necelých 15 vteřin také na trati. Erik Řezník právě teď podal pokyn také dívkám, které se teď dostávají. Opět bude platit, že nejprve kluky kategorie do 6 let uvidíme v cílovém prostoru, tedy budeme hledat nejenom první, druhé, třetí místo, ale také další závodníky. 1022 tuhle tu chvíli jsme také v cíli Sebastian Kielský s prvním způsobem Oliver Lodro a bude na třetím místě 1019 a to je Marek Semerád. 1027 kolů se teď ale dostáváme s Janem Holešovským. Je do cíle i s dalšími závodníky. 1129, 1137, Veronika Šapářová, Nutrient Specialized Racing. Tady to bude ale další pořadí kategorie Výdat 1015, Adela Věrona a další závodnice, která i hned následuje, pokud se podíváme právě na závodnice, které se teď dostávají do cíle. Mezi tím, že co můžeme sledovat také další výsledky právě téhleté kategorie, kde ještě počkáme na úplně všechny závodníky, pokud se podíváme. Ano, největší favorité první je první linie, protože tak by byl vláni podle toho, jakým způsobem se vedli v první závodech českého poháru v těch prvních pěti. Teď už ale budeme finišovat také s jednou. Vypadalo to na vynikavé lintu. Podle těch neoficiálních informací a bylo by to první místo v letošní sezóně zároveň. Tenhle ten skvělý závěr letošní sezóny na mistrovství České republiky. Počkáme si ještě na to oficiální potvrzení, protože tady máme čas 5.20.24. Jak u Jana Vajsejka, tak také Věňka Valenty. Na třetím místě Tomáš Kučova, Sparta Praha Junior Cycling Team. Tam to bylo relativně hodně bez debat, ztráta 8 vteřin a 3 desetin. Na čtvrtém místě Václav Šperl, Jiří Šupík jako pátý na šesté pozici, Tomáš Raška, Matěj Novák. Dívky do 8 let a teď už jsme viděli opět hodně ostrý start, protože jak jsme také mohli sledovat u kluků, start je hodně důležitý, tak aby závodníci a teď tedy bikerky. Na druhém místě se ztrátou 11 vteřin, Žaneta Kupská na třetí pozici, Emma Jirásková, takhle to můžeme vidět teď také v cílovém prostoru. Eliška Králová těsně postupní vítězů, ale velmi dobré body, co se týká celkového hodnocení českého poháru, vidíme dnes ale společně s mistrovstvím České republiky. Mariana Výborná. Hodně, hodně důležitý bude start a platí to také o této kategorii, protože jsme tam viděli ty největší favority, kteří jeli na prvních šesti místech zhruba, to je ta první linie za první pozici. Lukáš Raška, Shortbike, Akademia Poletal, vítěz kategorie 10 let.
Cycling, na druhém místě Aleš Blažek, závodník reprezentující Jaroslav Kulhavý Cycling Team. A kdo se nám tady nakonec objeví na třetí pozici, závodníci, kteří by měli najíždět právě teď, protože tohleto je jednakolová ztráta. Ano, tady to bude třetí místo, konkrétně 1092, tady až Mansfeld, Profesport Petra, to je ten závodník, který zatáhne na stupní vítězů. 1076, Daniel Kupěna, jen velmi těsně pod stupní vítězů, s 1081 Martin Hladeček, to je závodník, který jede za Shortbike Academy Okletel, tedy za ten samý tým, který reprezentuje vítěz kategorie do 10 let, konkrétně Lukáš Raška. Takhle by to mělo vypadat i podle oficiálních výsledků, mezi tím, co dojíždějí další a další závodníci, například teď Krištof Výborný. Hodně ostrý start této kategorie, dvě největší favoritky teď už šlapají hodně, hodně rychle a tahají co nejvíce na první místo. I teď je při tom dojezdu třetího kola eliminátoru, to znamená tomu závodu, který bude bikerům patřit od polední programu. Autor tým vstupnou Lucie Grohová, první místo 10 minut 3 vteřiny a 2 desetiny. Na druhém místě Ana Hudečková, tuto cyklo základna Otrokovice. To bude závodnice, která by teď měla být cíli. Hanka Michová je teď také závodnicí, která dojíždí. Počkáme se na ty oficiální, všechny obrážové, které teď nemůžeme vidět. A vidíme tady to nejrychlejší, ale výkazy jsou tady opravdu, opravdu úplně všichni. Pokud se teď pozíváme, ale vidíme nás na tom čísla. Dodáže nám zkoušáte cíle a teď se do cíle bude dostávat také Mirek Kubík a nebo Julie Bertová a další závodníci. Obsadila Klára Virná. A vítězem dnešního závodu kategorie odrážedel se stává Antonín Hanák. Tady máme první tři vítěze, třetí, druhé a první místo. Luboš Vidlák, ředitel závodu mistrovství České republiky tady na Brněnském okruhu a Petr Marek, předseda komise horských kol při Českém svazu cyklistiky. To jsou ti, kteří dnes budou gratulovat a také blahopřát a předávat medaile těm nejúspěšnějším na mistrovství České republiky. Luboš Vidlák už předal medaile, teď ještě Petr Marek a další věcné ceny od partnerů letošního ročníku. Máte na video nebo na seriovku? Tohle je video. A také dres pro mistra České republiky. Kdo to nedrbnu? Lesy České republiky, minimé MTB Cup a zároveň mistrovství České republiky pro toho nejrychlejšího. Ještě jednou tady ti nejrychlejší, Jana Žitanovský, Klára Věrná, Antonín Hanák. Tak a fotografie máme, skvěle, vše je zdokumentované. A my se teď vydáme mezi dívky kategorie 3 a 4 roky. Opět vždy tři nejrychlejší bikerky a také bikery. Teď tedy mezi bikerky kategorie do 4 let. Na třetím místě se na dnešním mistrovství České republiky umístila Tereza Vajsejtlová, Bike Clinic Junior Team. Druhé místo vybojovala Emma Holešovská, Brno. A vítězkou kategorie 3 a 4 roky se stává za Moravec tým Leona Etzlerová. Byl to ten jeden okruh pro všechny bikerky, které se postavily na start. Teď tedy můžeme vidět ty tři nejrychlejší nejmladší dámy na horských kolech kategorie 3 a 4 roky. Medaile a teď také tašky s věcnými cenami pro ty nejrychlejší a s rukou
Petra Marka, předseda komise horských kol Českého svazu cyklistiky, také dres pro tu nejrychlejší, pro mistryni České republiky této kategorie. Nejrychlejší do 4 let, Tereza Majsejková, Emma Holešovská, Leona Ecerová. Gratulujeme, dámy, a dostáváme se ke stejné věkové kategorie, ale kategorie kluků, kde se kategorie do 4 let na třetím místě umístil Tobiáš Lachman, Česká spořitelná junior MTB tým. Druhé místo vybojoval Jonášek Janovský, Moravec tým. A vítězem kategorie do 4 let se stává Tobiáš Groch, autor tým Stupno. Ty nejrychlejší kluci kategorie do 4 let, Tobiáš Lachman, Jonášek Janovský, Tobiáš Groch. Velký dík partnerům Aspire Sports, značka, která dováží například GT a nebo věci společnosti Cannondale. A takové samozřejmě dalším partnerům letošního ročníku a mistrovství České republiky. Kategorie dívek do 6 let. A teď představí nástupních vítězů ty nejrychlejší. Do 6 let mezi dívkami a třetí místo, které obsadila Veronika Šafářová, Nutrend Specialized Racing. Druhé místo a stříbrnou medaili vybojovala za Moravec tým Zita Žerníčková. Mistryní České republiky kategorie dívek do 6 let se stává Nela Vítková, Bike Club město Touškov. Zůstáváme opět ve věku kategorie 5 a 6 let, dostáváme se ale mezi kluky, kde bronzovou medaili vybojoval Marek Semerát, Sram Mita, Strek Team. Druhé místo Superior Cyclo Fit Cycling Team a Oliver Lodr. Jediným, kdo se dostal po 3 minuty 2.50, tak to je vítěz a zlatý medailista Sebastian Pňovský. Tři nejrychlejší kluci, Marek Semerát, Oliver Lodr, Sebastian Pňovský. Kluci, skvěle, gratulujeme, dostáváme se ke kategorii dívek do 8 let. Ve velké konkurenci 16 bikerek obsadila třetí místo Emma Jirásková, Mita Steam. Stříbrná medaile pro Jude SKKP Brno, takhle je to správně, a Žaneta Kupská. A zlatou medailistkou kategorie dívek do 8 let se stává za Duklu Praha Babeta Kolářová. Na jim prostě nedala šanci. A zlatá Babeta Kolářová.
7 a 8 let, 21 bikerů. Bronzovou medaili vybojoval Tomáš Kučova, Sparta Praha Junior Cycling Team. Napínavý dojezd a stříbrná medaile nakonec pro Věňka Valentu Short Bike Academy Opletal. A novým mistrem České republiky se za Bike Clinic Junior Team stává Jan Vajsejko. Dostáváme se teď k posledním kategoriím mistrovství České republiky v tomto bloku vyhlašování. Dívky kategorie 9 a 10 let, třetí místo a bronzovou medaili vybojovala Hanka Viková, Bike Clinic Junior Team. Stříbrná medaile a Anna Hudečková, Tufo, cyklozákladna Otrokovice. A zlatou medailiskou se stává za Outdoor Team Stupno Lucie Grohová. Hudy, trochu dozadu, trochu si čupni, no, tak je to dobrý. A když mistrovství České republiky, tak také kategorie do 10 let kluci. Mezitím, co se uvolnili stupně vítězů, jdeme si představit tři nejrychlejší kluky této kategorie. Bronzová medaile a Tadeáš Mansfeld, Profi Sport Head. Máte to vaše nejhodnější, jo? Stříbrnou medaili vybojoval Aleš Blažek, Jaroslav Kulavý, Cycling Team. Vítězem a zlatým medailistům této kategorie se stává Lukáš Raška, Short Bike Academy Opal. Aleš Blažek, Lukáš Raška. Dostáváme k vyhlašování celkového českého poháru pro rok 2017. Informace pro týmové manažery, kteří budou mít za 5 minut týmovou poradu, která se bude vztahovat k mistrovství České republiky. Druhé místo v letošním ročníku vybojovala Julie Vítková, Bike Club město Touškov. A vítězkou této kategorie se stává za Bike Clinic Junior Team Tereza Vajsejtlová. Terka Vajsejková byla nejrychlejší a byla nejlepší v celé sezóně 2017. 5 českých pohárů a zároveň dnešní mistrovství České republiky, takže 6 závodů, které jsme dávali dohromady. A Terka byla moje Vítková, Tereza Vajsejková. Děkujeme a dostáváme se ke klukům kategorie do 4 let. Opět velká konkurence a skutečně velké obsazení. My se dostáváme ale k těm třem nejlepším kategorie kluci do 4 let a třetí místo v letošní sezóně, které obsadil Tobiáš Lachman, Česká spořitelna Junior MTB Team. Druhé místo vybojoval Jonášek Janovský, Moravec Team. A vítězem letošní série se v kategorii do 4 let stává za Outdoor Team Stupno Tobiáš Groch. Thank you.
Tomáš Jekianovský, Tobiáš Groch. Mezitím, co probíhá meeting vztahující se ke Staratu ve 12 hodin na 15 minut cross country eliminátoru naproti v tom bílém stanu, kde už je také ředitel a hlavní rozhodčí. My se dostáváme k celkovému hodnocení kategorie dívek po 6 závodech v letošní sezóně, kategorie do 6 let, protože právě v tom celkovém hodnocení se na třetím místě umístila Martina Procházková, Superior Cyclofit Cycling Team. Místo vybojovala Veronika Šafářová, Nutren Specialized Racing. A vítězkou kategorie dívek do 6 let se v letošní sezóně stává za bajklub město Touškov Nela Vítková. Petr Marek zůstává šéf komise horských kol, který byl u vzniku na začátku 90. let českého poháru cross country. Teď také gratuloval nejlepším dívkám této věkové kategorie Martina Procházková, Veronika Šafářová, Nela Vítková. Děkuji. Zůstáváme v kategorii do 6 let, teď se dostáváme ale mezi kluky. Na třetím místě se umístil v letošní sezóně Marek Semerát, SRAM Mitas Track Team. Druhé místo obsadil Oliver Lodr, Superior Cyclofit Cycling Team. A vítězem letošního součtu sezóny českých závodů se stává Sebastian Pňovský. I zvuk. Já vím, že jsem hodně špatný. Já bych to věděl. Já to vím. Poháry a také dárkové tašky od partnerů letošního ročníku. Marek Semerát, Oliver Lodr, Sebastian Pňovský. Klukům moc gratulujeme a těšíme se na jejich výkony opět dál a dál. My se ale budeme společně posouvat k další kategorii. Kategorie dívek do 8 let, opět 6 závodů, pěkně velký součet a třetí místo, které vybojovala Zuzana Hradilková, MG Bike Team. Druhé místo vybojovala za Bike Clinic Junior Team Mariana Výborná. Vítězkou všech závodů a zároveň i celkovou vítězkou součtem 280 bodů se stává Babeta Kolářová, Dukla Praha. Nejrychlejší Zuzana Hradilková, Mariana Výborná, Babeta Kolářová, ty nejlepší v letošní sezóně. Ještě jednou potlesk, který patří jen a pouze těm nejrychlejším dívkám kategorie do 8 let. Kategorie kluků do 8 let, letošní sezóna 2017 a třetí místo, které vybojoval za Bike Clinic Junior Team Václav Šperl. Druhé místo, celkově stříbrná pozice, Short Bike Academy Opletal a Věněk Valenta. A vítězem 6 závodů
všech 6 závodů v letošní sezóně se stává také celkový vítěz Bike Clinic Junior Team a Jan Vajsejto. Poháry a věcné ceny těm nejlepším. Velký pohár do rukou jak prvního, druhého, tak také teď můžeme vidět třetího místa, protože tohle to byly v letošní sezóně skvělé výkony. Těm nejlepším Václav Šperl, Věněk Valenta, Jan Vajsejto. Jo, krásný kluci. Já to tam myslím. Nejrychlejší kluci do 8 let a to ještě zdaleka nekončíme, protože ještě nás čeká kategorie do 10 let, teď konkrétně kategorie dívek. Na třetím místě se umístila v letošní sezóně Hanka Viková, Bike Clinic Junior Team. Druhé místo vybojovala bikerka Tufo cyklozákladna Otrokovice Anna Hudečková. A vítězkou, i tady platí, že vítězkou všech závodů se stává za autor tým Stupno Lucie Grohová. Budíš, až tu hlavu důle zahrně. Furt rosteš. Až to furt zalíváš, tak to roste, no. Tři nejrychlejší v letošní sezóně. Hanka Viková, Anna Hudečková, Lucie Grohová. Když už vyhlašování celkové sezóny 2017, tak také kategorie kluků do 10 let, kde se na třetím místě v konečném účtování dostává na stupně vítězů Daniel Kuběna, AC Sparta Cycling Junior Team. Druhé místo vybojoval za Jaroslav Kulhavý Cycling Team Aleš Blažek. A celkovým vítězem letošní sezóny se stává biker Short Bike Academy Opletal Lukáš Raška. A ještě jednou také Petr Marek, šéf komise horských kol při Českém svazu cyklistiky, společně s dalším nepostradatelným článkem organizačního týmu Josefem Dlohošem, který teď bude předávat také poháry tak, aby se dostali do těch správných rukou, konkrétně těm nejrychlejším letošní sezóně Daniel Kuběna, Aleš Blažek, Lukáš Raška. Moc blahopřejeme všem vítězům v letošní sezóně Českého poháru minima a zároveň mistrovství České republiky. Teď už se budeme opět...